Zastavení v paměti lidstva může být mementem, stejně jako oslavou nebo vzpomínkou. 11. září před 170 lety se narodil slavný německý optik Carl Zeiss, byl spoluzakladatelem dodnes proslulého závodu na výrobu optických přístrojů v Jeně. Zákony anglického fyzika Michaela Faradaye se ve školách dodnes učíme. 22. září uplynulo 195 let od jeho narození. 29. září před 85 lety se narodil nositel Nobelovy ceny Enrico Fermi, jeden ze slavné generace atomových fyziků 30. let. 10. října uplynulo 125 let od narození Fridtjofa Nansena, norského polárního badatele. Byl jedním z nejserióznějších a nejodvážnějších polárníků. 18. října uplynulo 55 let od smrti Tomáše Alvy Edisona, muže, který posunul technický vývoj lidstva o pořádný krok kupředu. Během svého života patentoval 1300 vynálezů. 29. října před 330 lety se narodil anglický astronom Edmund Halley. Je až tragické, že kometě, kterou objevil, naše zeměkoule v mnohém nabízí stále stejný pohled. Zastavení v paměti lidstva se stává i mementem. V temném světle komety se objevuje každých 76 let hlad, který provází lidský rod už od jeho vzniku. Koncem 20. století hladoví na třech rozvojových kontinentech 25% jejich obyvatel, zatímco v dalších částech světa dochází k nadměrné výživě. Tato skutečnost činí z výživy obyvatelstva jeden z nejzávažnějších světových problémů. V 70. letech byl počet hladovějících odhadován na více než 400 milionů. Důsledkem hladovění je špatný zdravotní stav obyvatelstva a jeho nízká produktivita práce. Vytváří se bludný kruh. Obyvatelstvo rozvojových zemí hladoví, protože málo vyrábí. Vyrábí však málo, protože hladoví. Povaha hladovění ve světě se však změnila. Nejedná se už o hladomory, ale o trvale nedostatečný příjem energie, bílkovin a dalších faktorů. I dnes se však odhaduje, že za rok umírá na následky hladu 10 milionů dětí do 6 let. Proto naléhavost problému výživy trvá. Připomínat tuto naléhavost je úkolem Světového dne potravin, který je vyhlašován dne 16. října. V těchto dnech vzpomínáme nedožitých narozenin českého básníka, nositele Nobelovy ceny, národního umělce Jaroslava Seiferta, básníka lásky k zemi a městu, kde se narodil, vyrůstal a žil, k Praze. Já myslím, že tak zakořeněný je téměř každý, kdo se tady narodil, respektive kdo tu žije. Poněvadž je nám štítem, je nám záštitou, je nám vším, co znamená čeští. Proto tu Prahu tak miluji. Je to pro mě všecko. Od toho Žižkova až po hrad, až po Malou stranu. Tu Prahu miluji ohromně. Já jsem Prahu miloval už ze Žižkova. Představte si, že já jsem viděl Halleyovou kometu, z vás nikdo. A viděl jsem v Žižkově ze schůdku jednoho obchodu po celou tu dobu, co letěla po obloze. No a od té doby, jak si tu Prahu miluju, víte, a nemůžu bez ní být. Já když vyjedu z Vinohradského tunelu, tak se mi stejská. Po celý život zůstal Jaroslav Seifert básníkem, nalézajícím zatíhou pomíjejícího života, spojujícího radost i bolest, velikost i malost, všednost i hrdinství, smyslové opojení z nepomíjející krásy. Oni se mi smějou, že jsem starý, ale já budu psát ty milostní básně až do konce. 23. září by se Jaroslav Seifert dožil 85 let. Tito muži mají zodpovědný úkol. Vyměřují, plánují a staví jednu z nových pražských atrakcí. 28. září roku 1931 byla poprvé otevřena pražská zoologická zahrada. Takhle už tam mnozí z nás jezdili na konečnou trojky nebo dvanáctky nebo sedmnáctky, pak přeplněným autobusem nebo pohodlněji procházkou přes stromovku a lávkou na Trojský poloostrov. Jen nedělní fronty jsou stále stejné.
A ještě něco. Po velkých zážitcích přichází velká únava. Října rovněž roku 1931 se uskutečnila první rozhlasová reportáž v Československu ze zápasu SK Slavia Hungária. Tyto záběry jsou z jiného utkání, ale populární osobnost rozhlasového reportéra a komentátora byla od tohoto dne slýchána z mnoha ochozů fotbalových stadionů. Tím reportérem byl Josef Laufer, od jehož narození letos uplynulo 95 let. října před 105 lety se narodil španělský malíř a sochař Pablo Ruiz Picasso. Jeho obrovské dílo poskytovalo mohutný impuls našemu věku. Vše, co rozněcovalo plamen vášně nebo nenávisti v tomto duchu, přímo stělesňujícím neklid naší dramatické epochy, bylo vlastně jen jedinou nesmírnou látkou k proměně v nekonečný sled osobních vyznání. Rodilý Španěl, frankistickým režimem donucený žít mimo Španělsko, přenáší do jižní Francie tradici své milované koridy. Přicházejí za ním mladí umělci z celého světa pro posilu. Přicházejí i filmaři, aby pro nás zachytili tajemství jeho rukou a očí. Se spontánní virtuozitou realizoval Pablo Picasso své radosti, svou překypující energii, svůj žal, své pocity, které rozehrála realita světa, v němž intenzivně žil svůj život. září před 80 lety se narodil skladatel Jaroslav Ježek, dirigent orchestru Osvobozeného divadla v Praze, divadla jehož umělecký a ideový profil vytvářel společně s Jiřím Boskovcem a Janem Verichem. Dnes jako nové umění předpokládá jednak skutečného skladatele, jednak znamenitý orchestr sestávající z virtuózů. Jaroslav Ježek měl takový orchestr. Programově k nám uváděl jazzovou hudbu a tvůrčím způsobem ji přetvářel zejména v písních, z nich mnohé dodnes nestratili nic na své popularitě. Na Ježka člověka vzpomíná teď jeho žena Francis Ježková. Měl rád velice lidi, ale taky někdy mu bylo smutno, tak to mezi lidmi neříkal. To řekl spíš mě, že má starosti o maminku a jak všechno dopadne, jestli se tu ještě uvidí. No tak. On byl velice starostlivý a on byl velice dobrý člověk. Byl rád, když někomu mohl v něčem pomoct. Lidi ho měli všetci velice rádi. Ježorku a on byl velice šťastný, že ho lidi mají rádi. A kdo by ho neměl rád? On se rád smál, on rád povídal. No. On začal chřadnout a on to věděl, že umře. Jednou ležel na posteli a pustil si rádio a poslouchal Mozarta. Najednou se otočil ke zdi. Já jsem šla se podívat, proč se otočil a srdce mu tekly. A povídám, co plačeš. Prý já se bojím, že já zemřu jako Mozart v 35 letech. A taky to bylo potom 1. ledna umřel.